kamerový systém prostě na svání elektrárnu a byl tam jeden serpentín. Ne. A řekl jsem si, tak teď tomu dám, teď tomu driftnu úplně strašně a prostě normálně se přidal, vole, volant a teď prostě to auto udělal a v půlce zatáčky jsem se zastavil a to bylo všechno. Tíhle by se pochopil, že ten Mustang má úplně prozek na píču. Že to poletí naši historii. Já to tady mají čistor, kurva, do píče. Já to zabijou, kurva. Co to je? Máš ty, mohle, ty jsi spíško. Marku, Marku, děkuji. Já nevím, co děje, kurva. Já to na tebe vyštěji, vole. Děkuji, Marku. Nejsou bohu vej, vole. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hej! Šťastný nový rok. Byl by fajn, kdyby se šli všichni ven podívat na ohňostroje, který úplně střílejí se do kole. Co je to tady za homelessa? Ty vole, co tam popíká krysy. Provedeme několik testů. Tohle je detektor lži. Položím vám několik otázek, na které pravdivě odpovíte ano nebo ne. Rozuměl jste mi? Dělej! To je debil, no tak to jsem neviděl. Smrt je ti něco? No tomu je teda. Zastav to a dělej! Hovno, hovno. Není mu nic, vole. Je mu hodně. Hovno. Oh my god, wee!
Takže to nejde srát. Přijde high kick. Low kick. A prl kick. Díky ne, to ty názor na svou situaci. To ne, pohodička. Taky vole, 15 za kohotu. Ahoj, jsem teplý za Kohnízdil. Kosné? Dělej! Už jste tady měli mi 4 minuty, ty magore! Dělej! Ahoj, já jsem Martin a pustil jsem se do věcí, které vůbec nerozumím. Radši bych se měl vrátit k těm rybám. Я вижу, что понимаю, что это.
Ty magore! Za nic moc, ale. Řekněte, řekněte ahoj. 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 Fantastic. A tak, tak je to dobrý, takhle je to tajný, nikdo nic nevidí. Fakt ne, kámo, jsi úplně tajnej! Jako svině! Ahoj.
No jo, no. Někdo ho odjíždí a někdo si na sebe ještě nevydělal. Kámo, když to pustí ten kazmaru s tím autem? Já taky myslím, že to není to vydáno. Ahoj. Kam on kube je? Tu hodiny. Dobře, já se utržím. Já jsem... To tu je. Já jsem to rozhodl až ne. Richie, já budu obutíš mý prdžel. To je ten život na té vesnici, jako je škola a do toho tady máš prostě i tu serenádu, jo. Normálně jako když jsi na hokej, jo, kotel ti tam skonduje. Teď se po večerech dělají lidi, co jezdí super turismo. Don't flirt with him. I'm not going to... Fucking hell. Dude, I'm with that. Dělej, vole. Dělej. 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 Dělej
Dělej, on se znáčkne, vole. Roztáhni koutky trochu. Dělej, zabrat. To tam já říkám. Antonína! Antonína, paru! Dělej, už jste tady měli mi 4 minuty, ty magore! No tak dělej! Tak jaký máš pocity? To dobrý? Dobrý, jo? Nevím. Krába, ne? Ty budeš zase kalitázu. Do piči ty nohy, jak to jede. Nahoru, no ty vole, jak to hodil? Tak si krete! Vole, ještě je to. Ty čuráku! Tak si krete! Thank you.
Ale řeknu tři a běžíte, jo? Jo. Čím, celý drát na konci a přesekli ty nohy. Dva, tři! Kýve kosli dostává jako svině. Dáda vyhrál. Jo, to je vidět. Ale Kuba Nilsil to řekl, jako, že bys tím neběžil. Ahoj, dádo. Jak se máš? Najdi mi. Já jsem výborný. Ty jsi upálený. A jen to se vidíš, třeba. Co jsi přichol? Já jsem to dělal. Takový horáč, ty kámo. Kámo, to ses tam posral, ne? Kámo, já jsem... Hele, po mně teče nějaký hnus. Já se jdeš nohat, že nebudu utíkat. Čurečku, že se vysekáš.
No to je kokot, ty píčo! Tak tomu je hodně teda. Nějaký rozhovory do videa o kovačkovi. Tak možná zkusíme tam jinak, víš, tak. Já jsem právě. Ahoj. Co tam děláš? Jdeš. Píčo! Ty spadneš, ty vole! Píčo, jsi mám zaplodil, vole! Nudlová polívka.
Ne, je extra, extra 4. Nemáš právě, že? Extra 4 na rýdce. Marek mi jde do mlára. Ne, natáčíš, vole, to mě se nevole. A to je zoom, ty vole, to vypadá dobře. Pum, ceka, pum. Líza měl, lalalala. Já mám takhle. Teď to vypotí, teď nám ukazuje thajský box. A nekope se tam náhodou, jo, high kick. High kick. Tyhle, to bylo cat. A to se může, já vím. Čau, já jsem Martin Basel a budu tady z Kosnar. Jo. Já jsem Kosnar, jo, jo, ty tady posloucháme muslilou. Tohle je designové video o Kosným. Ahoj. Ahoj. Humor. Tak tam přesně víc, že vekral se jeho hlavě na tohle. Zahraj satisfaction. Když jsi skvěl, že ne, ještě nejde, na to nechodí. Jsou právě 3 hodiny ráno. Jsme tady na té nejtěžší ulici v Praze, kde je slyšet i myší prd. Citroën, kreativ technologie. Tak akorát jedu ze Stora, mám za sebou tu druhou dávku a je to v pohodě podle mě, jako dobrý, cítím se fajn. To je švanda, viď? To jsou strejdové. No jo.
Jdeme jako bus. Názor? Kámo, je to sopel, vole. Tady jsem měl jednu nohu, tady druhou, vole. To jste šuchaj úplně. Co nesměli jste, jestli čurák, vole. To budeš se přelepovat, vole. Vyvolím brčko, vole. No. Do píči jste mrtky, ty vole, mrtky. Zajel Hamilton do boxu. Thank you.
nic, vole. Jemu hodně. Hovno. Jo. Ještě k tomu udělal generálku, ty vole. Hej, vy zmrdí, už pro vás jedu, tak si připravte. To je prázdný, Kostny, ho nevidím, kde? Jo, tady člověk nějaký. Kostny, řekni mi názor, proč tady sedíš v Mercedesu. Nebo se úplně v píči. Slovo, to je blití. Jo, takhle je. Myslíš vážně, co jsi ty napsal, že ne? Přestaň už mi srát, vole, už mi to nebaví. Řekl jsem ti několikrát, že hlava bude trvat kolem 3 týdnů. Je to psycho. Vůle minimální. Dobrý den. Tady nikdo není.
On to drží, ale bolí ho to jak svině. Tyve, poslouchám tady už asi 2 minuty tyhle zvuky. Jde to z té Tatrovky za mnou do píči. Chápete to? Taky ahoj. A tobě, ahoj. Teď nemůžu teď, no vidíš to, co děláš, kesino. Sedím v autě a cítím benzín, to asi není úplně dobrý. Ajajajaj. Tady teče moc benzínu. Ajajajajaj. Ty čuráku! Čuráku! To vůbec máme. Soj, ty vole! Je sklopý krázor. Já ho jsem na to už. Já jsem dávno to zase, jo. Dobré ráno, zlatíčka.